večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Připadám si jako ve snách. Možná i vy. A říkal jsem si, kdyby byla lež roční období, jaro, léto, podzim, zima, lež, takže bych řekl, že letos teda opravdu dorazila velmi silně a intenzivně. Já mám problém už vůbec se zorientovat, kdo lže a kdo už bájí, takže já nepoznám, jestli mu jde o to lhát, ale třeba jenom šířit nějaký fantasmagorický zvěsti. Pak jsem úplně ztratil jaksi sám logický uvažování, když mě vysvětlují ty, co lžou, myslím samozřejmě ty sociální demokraty, ty teď lžou nejvíc v tomhle období, že oni lhali, protože se na tom domluvili, že budou zapírat tu schůzku, a takže vlastně lhali morálně, protože ji zapírali, a že ten, že to prozradil, takže jim nezbývá, než to taky prozradit. To znamená, oni lhali, protože jsou charakterní. Tak jsem se sám zamyslel nad sebou, co jsem zač. Do toho, k tomu přibývá, že ten z toho hradu, ten pan Minář říká, že neví, co bylo předmětem schůzky, ale ví, co nebylo předmětem té schůzky. Pak to už je čaroděj. A poslední bonbon byl... Poslední, to už jsem vzal jenom tak bokem, ale zaujalo mě to, že prezident si způsobil zranění, když naboural kolenem do zdi. Prosím vás, chraň pánbůh, že bych někomu přál zranění, včetně našeho prezidenta, jakýkoliv, nikdy, nikomu, ani největšímu nepříteli, ale na druhou stranu, kolenem do zdi. Prosím vás, přineste mi zeď. Jestli můžete být tak hodnej, dali bychom si se malou zítku takovou. Já totiž, abych se přiznal, tak jsem si říkal, to je nějaký divný a malinko jsem si to zkoušel doma. Jednak doma máme taky zeď a kolena mám taky. Tak prosím vás, názorná ukázka. Jdu do zdi. Tam prostě ta noha je docela přirozená obrana, jak nenarazit do zdi. Máte-li nohu dole a na ní případně botu, je hrozně těžký kolenem se dostat ke zdi. Pak jsem si vzpomněl na to prezidentovo, jak dělal, jak má ty nohy. Tak jsem si řekl, třeba tak chodí doma, aby si to... Tak jsem si to taky zkusil. Taky to... Taky ne. Tak pak mě napadlo, to ale není tak, jako že moc jdete, že když se uzdí, se vám udělá špatně a malinko. Taky ne. Takže jediná alternativa, která je, jednak když jdete ke zdi, ono jí snad taky zahlídnete, že jo? Tak jediný, k čemu jsem dospěl v rámci rekonstrukce je, že musíte jít takhle. Jdete. A najednou si řeknete, a já to vezmu doprava. Takže ale dá takhle. Prosím. Tak to by bylo zatím pro tohle.